Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se podíváme na nářadí nebo vybavení, který by nemělo chybět žádný dílně. Je to vlastně jedna ze zásadních věcí, co se týká výroby, a jedno, ať jste profíci nebo kutilové a děláte se dřevem nebo s kovem. A tím nářadím není nic obyčejnějšího nebo zásadnějšího, než je klasická svěrka. V tomhle případě se bavíme o svěrce, která má na čelistech sílu sevření až 1000 kg. Jak taková svěrka funguje, jaký jsou její plusy nebo mínusy, výhody či nevýhody, tak na to se podíváme v tomhle videu. Jdeme na to. Vy, co mě sledujete už od začátku, tak jste na svěrky mohli narazit. S tím, že v té době nebyly moje, mohl jsem si je půjčovat od kamaráda. A vlastně, než jsem se dostal k tomu, abych se je mohl pořídit, tak zmizely z trhu. Neříkám, že úplně všechny, ale zůstaly vlastně tady na trhu v rámci našeho malého státu určitý velikosti, které mě nevyhovovaly, anebo určitá dílka těch čelistí, které mě opět nevyhovovaly. Zaplať pánbůh jsou zpátky. Vlastně to, proč po nich v úzovkách tak toužím, nebo v čem jsou trošičku odlišní než jiné svěrky, nebo stužidla, tak na to se teďka podíváme. Co se obslužnosti svěrek týká, ukážeme si pár drobností nebo vychytávek, které svěrky mají. První z nich je to, že vlastně potřebujete třeba sevřít 2 trámy, určitě to znáte, nastavíte si vzdálenost, ta část pohybová na těch svěrkách vám sjíždí dolů, skřípne vám to ruku, nebo to furt prostě se snažíte dohnat v rámci té vzdálenosti, jednou rukou držíte svěrku, nejlépe druhou rukou držíte 2 trámy, třeba který potřebujete sevřít, a třetí rukou byste potřebovali dohnat, dotlačit ten rozdíl vlastně k tomu, co potřebujete sevřít. Tady to je v pohodě, nastavíte a svěrka vlastně drží tu vzdálenost, kterou máte. Nesjede vám na ruku, neskřípne vám to ruku a zůstane vlastně držet to, co tam nastavíte. Taková jednoduchá v uvozovkách vychytávka, ale jak už jsem říkal, určitě spousta z vás se občas udělá nějakou štěnici nebo si skřípla svěrkou ruku. To je první věc. Druhá věc je ta, že svěrka má, co se týče té spodní čelisti, která vlastně výjíždí, tak ta čelist je pevná a vlastně se neotáčí. Není to ani na žádným kluzným jakoby uchycení, tak jako je u jiných svěrek, ale prostě jak šroubujete, tak vlastně tady ta spodní čelist, vlastně to, co to stahuje, je furt pevná a nikam vlastně se netočí. A nemůže se vám stát teda to, že se to vlastně jakoby z toho materiálu smykne, protože ta kulička v uvozovkách, nebo to uchycení, na kterém to je, už to vlastně nedrží a posouvá se po tom materiálu. Další výhodou svěrky je vlastně nastavení té rukojeti, kterou si dáte, překlopíte, jak potřebujete, může to být přímá, jako jste zvyklí, u stužidel a svěrek, můžete prostě lehce šroubovat, nebo rychle šroubovat. V uvozovkách zase s tím, když potřebujete někam honem dotáhnout tu vzdálenost, takže jednoduše, jak se šroubovákem. A pokud potřebujete vyvinout větší sílu, snadno překlopíte na obě dvě strany, bez problémů, a můžete vlastně pořádně zabrat a dotáhnout to na to maximum, který ta svěrka umí. Další věc, kterou svěrka umožňuje, je to, že v případě nutnosti, neříkám, že to využije každý, ale můžete vlastně rukojeť odendat a není tam, nepřekáží tam. Nikdo vám nepovolí, když si něco stáhnete, tak nikdo vám v uvozovkách z legrace nepovolí to, co máte staženýho, pokud tam samozřejmě strčí šroubák a tak dále, to je jasný, ale prostě dá se odendat rukojeť a lze vlastně tak se svěrkou manipulovat a zase opačně nandáte a opět bez problému už zase svěrka funguje, jak má. Věc, která není často u svěrek vídaná, nebo stužidel, to už jedno. Má tady i možnost mazání, takže vlastně ten samotný mechanismus, který je zásadní pro celou tu svěrku, samozřejmě se dá promazat. Teďka narychlo odbočím. Nedávno mi bylo vytknuto, že vlastně co mám recenze, tak jsou pouze pozitivní, nemám nic negativního. Chápu, na světě je spousta pozitivních zpráv, takže proč trošku něco nepohanit. V každém případě, vy, co mě sledujete dlouho, víte, že pokud to nářadí nebo to vybavení stojí opravdu za, tak o tom nenatočím. Nebudu to ani dělat nikdy jindy, prostě nechci pomlouvat, nechci prostě zdrbávat, prostě když to nářadí nevyhovuje a jeho negativa převyšují nad pozitivy, prostě ta recenze nikdy nevznikne. A řada z vás se mnou vlastně už bavila
jak už po mobilu, po nějakém chatu, o nářadí, který v dílně třeba dlouhodobě vidíte, ale nikdy vlastně nebyl natočený, tak má to svůj důvod, proč o něm nemluvím. A vám vlastně vždycky soukromně, když se o to nářadí opravdu někdo zajímá, nebo to vybavení někdo zajímá, zeptáte se, odpovím, co mi vyhovuje, nevyhovuje, proč vlastně to nářadí nikdy vidět nebylo ve videu. A vyjasníme si to a vlastně ten, kdo ten zájem má, ví proč, anebo do čeho, když tak jde, když se bude kupovat. V každém případě se teda pokusím nacházet ty negativa na tom vybavení a v tomhle případě se podíváme, co se negativ týká zase k tomu, o čem mluvíme. Takže negativa za mě, co se svěrek týká. První věc je, až to bude znít legračně, tak je to svým způsobem váha, protože je jasný, že nemůžu udělat lehčí, aby to něco vydrželo, ale opravdu v rámci třeba té 150 svěrky, kterou tady mám, tak to už je opravdu kus, jako s kterým už můžete pomalinku cvičit a bude vám vyhovovat místo čínky. Důvod je jasný, musíte něco vydržet. Ty upínací síly, který svěrka má, si prostě nejde vycucat jen tak z prstů a samozřejmě čím delší svěrka, tím větší tam může být prohyb, musí prostě materiál držet. Ale jak už říkám, je to svěrka opravdu pro chlapáka, tím se nechci nikoho dotknout, nebo dvou možná, prostě už je kousek. Neumím si představit v té dvoumetrové dílce, to už opravdu je na pár lidí, aby prostě s tím spolupracovali, něco sevřeli, anebo jste si pak neléčili záda s tím, jak to je těžký. Takže váha, v uvozovkách váha, protože jak už jsem říkal, je jasný, že prostě ta svěrka musí něco vydržet. Za mě teda, co se najde, jakoby, nechci říct úplně negativum, ale mohlo by to být domyšlený, je to, že ta svěrka by mohla fungovat tak, že by tady mohla mít větší plošky, aby se dala položit na stůl a tak jako se lepí z párovky v menších svěrkách, že by se lepit, samozřejmě zase to je teoretický, větší věci a prostě ta svěrka by mohla na tom stole stát víc než takhle, jak stojí a nebyla by taková labilní. To je jedna z věcí, který osobně bych tam uvítal. A to týká poslední věci, která by mohla být trošičku jinak, je svým způsobem jako vždycky u každého nářadí, když kupujete něco kvalitnějšího, cena. S tím nic neuděláme. Já teďka připravuju pro vás projekt, ten až uvidíte. Dělám projekt totálně ze zbytků, vlastně co se kde pozbíralo. Je tam hodně železa, ceny, které jsou v obchodech, je prostě mimo. Takže uvidíte, totálně recyklační projekt by se dalo říct. A jak zpátky té svěrce prostě mohly by být samozřejmě levnější, tak jako by mohly být dražší, ale to už jako vždycky na každém, co chce pořídit, anebo co se mu vlastně v dílně hodí, líbí, anebo co využije. Vlastně napadla mě ještě jedna věc. Nechci říct, že to je její nevýhoda. Vlastně tam u téhle svěrky narazíte na to, co je její výhodou a s tím způsobem vlastně i nevýhodou a dá se to nějakým způsobem ošetřit. A to je to její síla sevření. Dejte si bacha na to, když svíráte nějaký materiál nebo už máte hotový výrobek, budete dát dohromady nějakou stolovou desku nebo cokoliv, nábytek, potřebujete prostě stáhnout tuší materiály nebo tvrdší dřeviny, dub. Určitě si podkládejte ty plošky na té svěrce, protože díky té její síle, která je ta hlavní její doména, vám to může poškodit bez návratu a už vám nepomůže ani napařování žehličkou přes mokrý hadr, protože to potrhá vlákna vlastně v tom dřevě a je to prostě v čudu. Já vám ukážu, o čem teďka mluvím. Prostě ta svěrka má takovou sílu, že vám svým způsobem zaleze do dřeva a ten materiál znehodnotí. Svěrky se dějí ve 3 provedeních, co se týká délky čelistí, s tím, že je to MaxiPress F, MaxiPress R a XXL. V zadní části je každá svěrka označená, teda dílka čelistí, to je to R, a co se týče dílky svěrky, takže 80 cm, nebo jak vidíte na další, 150 cm. Ještě taková drobnost, co svěrky mají, je to, že jejich čelisti jsou ve tvaru V v uvozovkách, který díky tomu umožňují si vřít i kulatý předměty. Zase malinká drobnost, ale opět, když se to třeba někomu hodit, tak to je pro doplnění informací. Jak už si určitě někdo z vás všimnul, výroba probíhá ve Španělsku, takže je to španělský výrobek. Na začátku jsem říkal, že už to několik let zpátky jsem se s nima setkal a za mě jedna z dalších možných alternativ, co se týče dalšího vybavení v dílně, oproti třeba besejkám, který se taky často používají. Tak už se opět pomalu na konci, doufám, že se video líbilo
opět zase někomu třeba pomohlo, jakým způsobem dovybavit dílnu. Jako vždycky platí odkazy pod videem. A nezbývá než se rozloučit a u dalšího videa se těším na shledanou. Mějte se hezky.